Brněnský mezinárodní strojírenský veletrh je již řadu roků nejvýznamnější průmyslový veletrh ve střední Evropě a unikátní místo setkání 10 000 strojařů z celého světa. Letošního 56. ročníku MSV se zúčastnili nejen stovky světoznámých firem z 31 zemí světa, ale také celá řada odborníků, významných hostů a politických špiček. Společnost MK Systems se na letošním mezinárodním strojírenském veletrhu představila na 2 samostatných expozicích, v pavilonu P a také v A1. Výstavu Svět 3D technologií společnosti MK Systems navštívil také místopředseda vlády České republiky Pavel Bělobrádek. Společnost MK nabízí technologie a služby v oblasti 3D digitálního vývoje, konstrukce a výroby. MK Systems pořádá také semináře, workshopy a školení, kde představuje odborné i laické veřejnosti inovativní metody a technologické novinky. Expozice v pavilonu P představovala například ukázky 3D tisku z různých materiálů, včetně odolného plastu, automatizace 3D optického měření a další související technologie. 3D tisk obecně je středem zájmu dneska a promítá se do jeho využití do nejen průmyslu, ale do jiných oblastí, jako je třeba medicína a umění a samozřejmě i třeba školství. Takže letos tady vlastně na tomto stánku v pavilonu a zaměřujeme se hlavně na 3 řešení. Řešení, které zde prezentujeme, je profesionální výrobní systém Fortas od firmy Stratasys. A zde můžeme stavět modely z materiálu velmi pevných termoplastů, ABS, polykarbonát a tak dále. Tady ty systémy můžeme tisknout modely až do velikosti 1 metru. Na tomto pracovišti vidíme univerzální fixační systém PALSET. Je to rastrová stavebnice, která byla vyvinuta pro naši firmu, pro naše účely, kdy cílem je přiblížit se k nějakým upínacím bodům, k měřenému přípravku a v tom bodě, kde budeme upínat ten díl, vytvořit tvarovou součást, upínací část, kterou vytváříme pomocí 3D tiskárny. Dále zde prezentujeme řešení pro automatizované optické měření, to je taky taková novinka nebo nová technologie, která si razí cestu, kde vedle toho kontaktního měření se stále víc v praxi využívá bezkontaktní měření světlem nebo laserem, takže vlastně tady ukazujeme takové řešení na klíč automatizovaného optického měření s robotem. Tak zde představujeme technologii optického měření německé firmy GOM. Jedná se o zařízení Atos Scanbox, které se používá pro sériové měření středních a malých dílů. Zde konkrétně můžeme vidět digitalizaci a inspekci plastového výlisku. Tady vlastně ukazujeme integrované řešení, kdy vlastně ty technologie spolupracují. Druhá expozice společnosti MK Systems, umístěná v pavilonu A1, se stala dominantou celého strojírenského veletrhu. Více se o této akci dozvíte v další reportáži nazvané Svět 3D technologií na MSV 2014. Společnost MK Systems nabízí svým zákazníkům profesionální přístup, komplexní služby, produkty a technologie, které vynikají vysokou kvalitou a přidanou hodnotou. Gratulujeme společnosti MK Systems k úspěšné prezentaci a přejeme mnoho obchodních úspěchů.